Ahoj všichni, ráda bych vám ukázala v rychlosti moji sobotu, takže takový mini vlogisek ze soboty. No takže odpoledne jsme vyrazili k babičce a k dědovi, kde jsme chvíli byli a co bylo to tam celkem fajn, cestou jsem natočila nějaký závěry, dala jsem si zákusek, mňamej, třešničku, to byla mega sladká, pak jako mega, no samozřejmě jsem taky točila nějaký reelsy pro vás, no a pak už jsme jeli do Kralovic. No a protože jsme po cestě našli legendární místo, kde se konal Lollipops koncert v Kralovicích, tak jsem tam natočila pár záběrů. No a tady už jsme na místě a tady Aneta Langerová. Ten její koncert byl fakt super, určitě ji sledujte. Tady profesionální záběry, no a tady už pouť. Pár záběrů jsem tady natočila, no a zpátky legendární místo a konec. No tak se mějte krásně a dejte like. Čau, čau, ahoj!